Deep, hluboko v srdci lesa je kouzelný svět, kde si celé dny hrají báječná zvířátka. Tam dívka jménem Krista sní o dalekých krajích. Jednoho dne však neuposlechne varování svých přátel a odletí tam, kam ještě nikdo neodletěl. Don't you think you're a little old to believe in human tales? Humans don't have tails. They have big, big bottoms that they wear with bad shorts. Now, seznámí se s mladým chlapcem Zakem, kterému chce pomoci. Zak zatím tančí rock and roll z hady. Setká se s včelými kluky. Plachtí na listech stromu a narazí na skutečného rošťáka netopíra. Také se setká s lidmi, kteří náhodně uvolní ďábelskou sílu jménem Texas. Aby se Zak mohl vrátit do svého světa, musí dívce pomoci najít odvahu a magickou sílu, se kterou společně zachrání svět. Společnost 20th Century Fox vás zve do nádherného světa hudby, zázraku a dobrodružství. Do světa vzdáleného všemu, co jste kdy mohli vidět. Fern Gully, poslední deštný prales.